jestli si dobře pamatuju, tak tohle je velká chodba? Jo. Tohle, dámy a pánové, je velká chodba Neverhoodu. A myslím, že jednou pochopíte, až se sem vrátíme, proč se tomu říká velká chodba Neverhoodu. A nebo že bychom to prošli teď, aby jsme se nemuseli vracet? Nuže dobrá. Na tomto místě bych rád vysvětlil, co to je velká chodba Neverhoodu. Velká chodba Neverhoodu je něco jako kronika světa toho Neverhoodu. A proč to tak je? Protože na jejich zdech je napsán příběh od úplně prvního vládce až po úplně toho posledního. Ten text je ale napsaný miniaturním písmem, takže není moc jako přečíst a ještě kódovaný a oni tvůrci k tomu vymysleli, tuším, že i svůj vlastní jazyk a jako setkávání, jako skládání písmenek, ne setkávání, skládání. A my jsme si řekli, když jsme nad tím, jak vyřešit dlouhou chodbu, když jsme nad tím přemýšleli společně s Vinladem, tak jsme si říkali, jo, najdeme tu kompletní historii, která je na zdech napsaná, přeložíme ji a pak bych vám ji mohl já, nebo můj soused Morgan Freeman, nebo nad náma Gordon Freeman přečíst. Ale pak když jsme zjistili, jak strašně dlouhá ta historie je, ta je prostě, to je jak souborný díl Williama Shakespearea, prostě to je strašně moc stránek a strašná spousta men a tak dále. Ta historie na internetu je, můžete si ji najít. Ale my jsme si říkali, sakra, než tohle bychom přeložili, tak by další díl byl až za strašně dlouhou dobu. A protože tahle ta dlouhá chodba Neverhoodu je hned v druhém díle mého let's playe, tak jsme si řekli, že to vyřešíme trošku jinak. A sehnali jsme pro vás něco jako dokument o tom, proč byl Neverhood stvořen, jako hra celá, ne ta historie, a o tvůrcích, co je k tomu vedlo, tak dále. A Vinlard si dal takovou práci, a já mu za to ještě jednou děkuju, že pro vás ten dokument přeložil, takže během toho, co já budu procházet dlouhou chodbou, nebojte se, nic jsem během toho neříkal, protože jsem tušil, že něco takového nastane, že místo toho, abyste mě slyšeli něco trbolit po asi 10 minut, tak jsme se rozhodli, že to uděláme takhle. Takže uvidíte záznam toho, jak jdu, ale uvidíte samozřejmě i dokument. Dokument o langustách jsme bohužel nesehnali. Takže tady je dokument o tom, jak vzniknul Neverhood. It all started in 1988 with an art show of mine called A Beautiful Day in the Neverhood. It was 17 paintings that depicted a little clay city with little clay people running around in it. Years later, myself and my team found ourselves at Steven Spielberg's house pitching this idea for a PC game, and DreamWorks Interactive loved it. We started brainstorming right there, and we started just drawing like crazy and coming up with monsters and contraptions and puzzles, and those were the most creative days of my life. The story of the Neverhood is basically taken from the Bible in the account of creation and man's fall from grace. As claimant, it's up to you to use your free will to decide between right and wrong. In addition to that, you have to figure out who you are and what you have to do to reach that decision point. Claimant as a character is an innocent, but two questions to ask yourself when designing a new character are, is he funny or is he scary? In the case of all the characters in the Neverhood,
Clayman, Willie, they're funny. But in the case of Clog, they're very funny. After we established the style of the game, we went into the building phase, building the sets. First I mapped out the set and how it was going to be constructed. I ended up building two different sets, a large scale set for the camera to move through, and then a smaller set so that we could show the whole world. We didn't have enough room to actually build the whole world on a larger scale. A lot of the buildings were designed. A lot of it had to do with the limitations of the materials, the wood and the clay, and then some of the other elements of the world, some of the trees and a lot of the overhanging elements had to do with just nice compositions for each shot. That was sort of the way that a lot of the look came about was really had to do with a lot of the restrictions in working on. We used about 3 tons of clay, I'd say, to cover the sets and the interiors. We just stored the clay pretty much everywhere in the halls when I was a kid. What we did is we came up with a technique. We'd use hot plates to heat the clay up in like large turkey pans, and then we'd spread it with spatulas and putty knives and sheetrock knives and stuff like that. Tak se nám podařilo konečně dostat nakonec velké chodby Neverhoodu, a to všechno pro jednu kazetku. No nic. Z okna taky nic moc nevidíme. Možná byste řekli, že třeba takhle bychom mohli třeba kliknout tady na tu šipku. Nebo něco takového a ono by nás to teleportovalo zpátky. Ne. My musíme jít zpátky. Nejde to přeskočit, načíst, nic. Nuž jedem. The colors that we had to mix, we'd get a sample on paper, and then we'd try and match it as close as we could, or I'd try and match it as close as we could, or whoever. And we just put it on, let it cool down, then we'd have to thumb it to get texture out so it didn't look like frosting on a cake. I was in charge of the longer flick scenes in the game, some of the dramatic sequences. It's a really odd process. I start with storyboards. I draw everything out and paste the timing on it, record the voices, and then have the lighting set up, point the cameras, and after all this prep work, it could be hours for a shot, I finally get in and animate. The painstaking process of moving a puppet a little bit and shooting a frame. Moving a puppet a little bit and shooting a frame. It comes up to being about 15 frames per second. The way that we approached the first-person movement was to build a track system out of wood. We looked into other systems, motion control camera, and 3D generated artwork, but we wanted to stay away from all of that. We wanted to kind of go the low-tech route. The way that the camera movements are handled, the camera sits down on this track and is moved along in small increments, 15 per second. And the turns are handled by hubs that rotate, that the camera sits on and rotates. My role in creating Neverhood was to do all the puppet animation, the interactive puppet animation, where you are controlling Clayman or any of the other characters. That's the animation I did. Oh, I don't know, maybe 20,000 frames of animation using latex puppets with mechanical armatures and clay puppets with wire armatures. Yeah. And this is a guitar chord. What Uncle Terry does is he waits for the muse to visit him before he writes a song. I'm going to wait right now.
from the start of the Neverhood, we knew that the sound and music was going to be, you know, an integral part of making the Neverhood come alive and be real. We wanted the sound effects to be very earthy, almost grotesque, you know, thuddy clay. The music, because the gaming industry was all going to heavy metal and techno, we wanted to kind of take a right turn and go into blues and just Dixieland, just funky, crazy stuff, which we knew Terry Taylor, who I'm a big fan of, was very good at, very versatile. He did a couple of songs, they worked out very well, and well, he got hired. Tak to by bylo, dámy a pánové. Velká chodba Neverhoodu. Už dlouho jsem jí nešel. Asi už dlouho nepůjdu. Protože tohle je hrozně vyčerpávající a asi nejvíc trollovací věc, co jsem kdy v mé herní historii zažil. Opravdu. No nic, jdeme se podívat dál. Protože tady už nepotřebujeme nic. Tady si to vůbec, ale vůbec nepamatuju. Takže nejdřív kazetka, tady stát, my jsme ji tady nezapomněli. Je dobrý, že to natáčím, tenhle průchod Neverhoodem, protože se můžu klidně podívat, kde už jsem tyhle kazetky sebral. Tyhle kazetky jsou totiž hodně důležitý, protože jinak by asi většina hráčů velkou chodbu Neverhoodu neprošla. A já bych se jim nedivil. No nic, co dělá tohle? Dělá to zkusíme, co dělá tohle. Tohle páka. Můžeš pohnout touhle pákou? Třeba... můžeš. Třeba si víte. Oh. To se bude opakovat. Takže souboj robota s nějakým dělem. Cože dělalo tohle? Jo, už vím. Můžu potom vylézt nahoru? Tuším, že se tam dá vylézt nahoru. Ale ještě předtím musím zkoušet tohle. Takže jestli si dobře pamatuju, tak velká chodba se nedá projít takhle, že se nedá projít takhle za tmy, ale dá se jít tudy, tuším, že potřebujeme tmu, aby jsme viděli, co je tady napsáno. Ano! Haha. Tak a teď kde mám propisku? Tak co tahle píše? Ještě si všude sebou tahám sešity. Takže tohleto, nějaká prazvláštní šipka, pak 1/4 koláče a 1/4 koláče. Dobrý. Vypadá to, že asi páku nemůžu aktivovat, když jsem tady. A já asi nemůžu jít ani jako nikam. Já můžu jít do tmy, ale nic se asi nestane. Páku asi nemůžu taky vzít. No nic, tak jdeme nahoru. Neverhood mi tak chyběl. Necháme zhasnout to, šetříme energii. Doufám, že to nebude mít za následek nějakou tmu někde jinde. Neverhood mi chyběl. A hlavně jeho soundtrack. Soundtrack, dámy a pánové, doporučuji všema 10. Je asi je to nejvíc originální dílo, co jsem kdy slyšel. A je to tak krásně nezvyklý. Tady už asi nic dělat nemůžu. Větrák nějak neovlivním. Dveře si otevírat musím. Vypadá to, že jo. Ať projdu dveřma jako duch. A nebo si je otevřu. Ještě, že už nemusím dělat ten puzzle. To bylo fakt bolestný občas. No nic, podíváme se teda dál.